Dnes si zabijeme dalšího bose. Čelí královnu. Vítejte. Udělejte si něco k pití. Pohodlně se usaďte. A vydejte se s námi na herní cestu, která může být krátká či dlouhá, plná nových her, ale i těch starších, velkých her, ale i těch malých, kultovních her, ale i těch propadákových. Právě sledujete herní kanál Kupa her. Zdar, jak si vyněl z Mexika. To čekání je konečně u konce. Další díl Terrárie. Tímto zdravím Frizio, Dar Hombre, sorry, jako pravidelně vím, že si o to píšeš, ale konečně je to tady nový díl Terrárie. Dneska teda sám, bez Tiny, a začínám tady v tomhle Mexiku, nebo teda na téhle poušti, protože tady si chci vzít první jenom materiál, takže a to je písek jenom, tak aby jsme si jenom řekli, já vám řeknu asi potom proč, jako teď si tady jenom načutám pár kostiček, jako. Já jenom potřebuji udělat sklo, tak vám to můžu asi prozradit, takže si na to vezmu písek, jo. A dneska to pojmu trošku takové jako, že lehce bonusově nebo něco. Jak vidíte, nemám klasickou postavu jako v předchozích dílech, tohle je moje teda jako postava, za kterou normálně hraji, když jakoby jsem natočil ty videa na to YouTubeko. Je to můj takový vetřelec. Já mám prostě strašně rád vetřelce, takže já se toho nemůžu nabažit. Myslím, že to bylo z nějakého Halloweenu, že mi to vypadlo z nějakých potvor, jako vyloženě, který mi tam utočili na barák, na který se podíváme. A já teda zamířím k baráku, přemýšlím, co ještě budu potřebovat akorát. Asi nějaký dřevo. No, můj xenomorf s křídlama si ho tady nakupe tady. Z toho velkého stromu. Tak, OK, tak. Radši se kerou, než krumpáčem to dřevo velký. Tak a povalíme domů, já vám tady vlastně chci ukázat aspoň jako trošku můj svět, jako kde normálně jako hraju, protože ten se vám neukazoval vždycky v tutoriálu, vidíte nějakou rozehraný ten svět, co jsme rozehrávali s Tinou, ale nevidíte ten nějaký, co už máme rozehraný dřív. Tady zrovna má Tina svoje obydlí, já vám to aspoň ukážu, teda když dneska se mnou nemůže hrát. Tak, tady má takový jako samozřejmě jako takový na stromech jako takový domky. Jako vypadá to pěkně, ona si vyhrajete s tím tom dřevě, se jí to líbí. Je to pěkný, jako já bohužel nejsem takový jako stavitel, i když teda něco bych občas mohl asi někdy příště do budoucna, ale nechci vlastně slibovat postavit. Já spíš jsem takový jako na klasický kostky ve paneláky, ale toto už je můj domek, tady vidíte, už se to trošku stmavuje. Já mám rád mavo, když je v deprese. To tady jsou moje pastičky na proběhnutí, krása, že? To, líbí se vám to? Paráda. A tady mám už můj přeplněný domek všema strašnýma blbostma. A já v tom domku jakože mám dost bordel. Samozřejmě nemám ani rozcízený pořádně truhly. Takže tady jako něco jako najít, jo. To je prostě porod jako u mě. Jo, Tina, ta si to krásně rovná, ta stráví hodinu klidně rovnáním jako věcí do truhel. Já teda to tam nahážu do první, co je volná a pak to samozřejmě hledám. Jo. A myslím, že dneska budu hledat, ale to udělám střihem, abych vás nenudil tím, jak to budu hledat. Já teďka vlastně bych chtěl udělat sklo z toho písku, co mám. Takhle. Tak a z toho skla bych si chtěl udělat skleničky. Nemá to jako význam na toho bose, jak se podíváme, ale my se dneska i podíváme na to, jak toho bose znova vyvolat a to už ty skleničky potřebuju. Takže já si to dělám takhle dopředu, ať jsme nachystaní. A teďka potřebuju nějaký to železo a udělat z toho kbelík. Potřebuju kbelík s vodou mít nejlíp, jo. A takže to prostříhám. Samozřejmě jsem nemohl najít žádný železo, ale našel jsem kbelík hotový. Takže výborně, ten si vezmu. Tak, máme dřevo, máme skleničky, máme kbelík. No a to bude asi zatím všechno, co my budeme potřebovat. A já bych mohl vytvořit teda nějaký úplně nový svět, a kde si půjdeme najít paní včelku. Tak, nový svět je vytvořený. Paráda. Ještě jednou teda mrknu na věci. Mám teda skleničky prázdný, kbelík na vodu a dřevo.
a žaludy ty nepotřebuji. Dobrý, teď potřebuji najít džungli, takže budu asi doprava, dokud nějakou nenajdu. No, takže jsem doběhl až na konec mapy. Krásné místo na dovolenou a nemusí to být ani očkovaní. Takže teleportujeme zpátky doprostřed a valíme doleva. Budeme hledat džungli teda nalevo. Opět střihnu. A konečně džungle. Takhle vypadá džungle, takovýhle má pozadí, pokud náhodou nevíte. Tak, a já bych potřeboval tady někde kopat do země, ale tady se mi nikde nechce. Já bych potřeboval spíš nějakou proláklinu, nějakou díru. To je přesně asi ona. Abych toho moc nemusel kopat a dostal se nějak jednodušeji jako dolů. Tak, podíváme. Teď to bude takový trošku tmavý asi pro vás, takže já se budu snažit co nejvíc svítit, abyste toho co nejvíc viděli. Hlavně mělo xenomorfa černýho, že jo, ve tmě. No, tak teď to budu potřeba prokopat, zase nesvítím. Tak, kopy mi. Tady mají kosa, to je výborná zbraň. Tou určitě včelu zabít nebudu, protože to by bylo asi raz dva. Takže já si pak musím vybrat nějakou zbraň, abyste si to trošku užili, to zabíjení. A nebylo to na dvě vteřiny. Tak, ale včela nás ještě teprve čeká, musíme ho najít. Oni jsou tady prostě někde v podzemí. Vidíte takový medový hnízdo, tyjo, to je nějaký překážky. Doufám, že pořádně vidíte pořád. Au. Jo, tady ty hvězdy teda co padají, to je moje taková obrana, když mě něco napadne, tak ta zbraň ho jakoby sejme. Automaticky. Tak jenom abyste se nedívali, co to je. Tak, tady trochu si samozřejmě vezmem, tady ty blbiny. Já se bojím, že než to najdu, tak budu mít zase plný inventář a budu to muset teda někde vyházet. Já to tady schválně nestříhám, protože chci, abyste viděli, jak asi hluboko jako to je. Ne, to taky ne. Tady to je, dívejte. Tady už vidím medový bloky. Tady už mě začínají ohrožovat i jako včelky. Tam už někde lítají ty bosy. No co to je? Je to včela. To není samozřejmě naše ještě královna, po které my jdeme. Ale tu mi budeme potřebovat taky, protože občas z některé vypadne žihadlo. A žihadlo já budu potřebovat taktéž. Ale ne teďka úplně poprvé na toho bose, ale pak na to znova vyvolání. Takže já budu potřebovat tady zmastit nějaký včelky. A tady už to trošku střihnu. A jenom si tady vyzbírám nějaký ty věci okolo. Tak. A jdem se tam nějak zkusit prokopat. Uvidíme, jak se dostanu. Jak vidíte, už inventář už se mě plní. A říkám, to pak někde vyložím. Takže se tam potřebuji jenom dostat. Tady mám rožnu, ať na to trošku vidíte. Takže stěnou já se prokopu. Z ní takhle vytíká med a vylítávají i malý včelky, jako který vás zraňují, kterého. Teď to není vidět, protože já hnedka ukopávám tím krumpáčem. Tak tady, teď jdou po mě zrovna potvory. Tak, já to tady zkusím nějak osvětlit, teď pořádně tady vidíte, jak to tady vypadá. Tady je med tekutej. Tak a tady je, už vidíte? Tady je včelka. Tady začíná hrát nebezpečná hudba. O, teď jsem se bál, že to moje obrany, že se střelí. Já ji ještě nechci pouštět, nejdřív vám to tady chci pořádně osvětlit. Abyste pořádně na ní viděli. A až ji probudíme. Tak, teď použiju konečně to dřevo. Udělám si dřevěné platformy. A já sice bych je nepotřeboval asi dělat, protože ta moje postava vydrží, ale ukazuje to pro vás jako. Vy samozřejmě si na tu včelu musíte říct sami, kdy si na ní troufnete, kdybyste ji mohli dát. A takhle si prostě nejlíp zase udělat, jak u většiny bossů, prostě nějaký ty platformy, na který skákat. Jako, abyste se jim mohli jako efektivně vyhýbat. Jo, to už jsme si ukazovali u těch předchozích i bossů. Tak já udělám třeba jenom takhle dvě. Tak. Tady si dám truhlu, vyhážu všechny ty věci, ať mám nějaký poloprázdný inventář a to, co z ní vypadne, ať vám můžu ukázat. A teď můžeme jít na paní včelku. Přemýšlím jenom jakou zbraní, ale já tady mám takovou včelí zbraň, to už mi z jedné vypadlo, protože já už jsem takový zkušený bijet samozřejmě včelí královen. A to je takový, že to takový sapik, co pouští včely. Tak můžeme včelama zabít včelku, můžeme zkoušet. Tak pojď. Jak vidíte, lítá zleva doprava. Ale ona se pak nějak ustálí. No, včely úplně tolik neubližou, ale jako, jak říkám, já nemám strach, jo, teď se ustálí a pouští pak normální včely, jako. Tady samozřejmě taky zranil, no, dostává pokus tady tomu obranou. Ne, kosou na tebe ne, to ne, to by bylo moc rychlý. Vezmeme brokovnici.
Jo, tady aspoň vidíte ty platformy, jak asi dobře rozmístit, jako co ona přesně dělá za ty pohyby. Jde, bylo to rychlý samozřejmě. Jo, tady ještě to vykosím, tady ty malý včelky, pozbírám věci a podívám se, co teda z ní vypadlo. Vypadlo. Jo, tady nějaký B-Max, nějaký materiál a nějaký meč, 32 damage. Jo, jak říkám, jednou mě vypadl ten samopal, jednou když si mě vypadla taková pěst na řetězu, jo, to byla fakt strašně dobrá, to jsem měl strašně dlouho. Každopádně, jo, já bych potřeboval, to z ní vypadlo taky ta flaštička, asi jo. Jo, já potřebuji naplnit ty lahvičky tím medem, no, a vidíte, tady mi to nejde, protože ty otravný ty včely. Jde o to, že vy to jako nesmíte jako takhle zkoušet nabírat, takhle to nejde, jo. To je ono to takový trošku nelogický, jakože to nemůžete nabrat. Vy to vlastně musíte jakoby ty flašky mít v inventáři, takhle jak je mám, a tady to přes to kraftění dole, tak si to musíte jakoby jako skraftit, jakože flaštičku a med, takhle. Jsem to přeťuknul, tak. Takže takhle si nakraftíte jakože med do flaštiček, když tomu jste vlezli, v tom medu. Teda neubývá, je to tak, takže já si udělám plno. OK, tak. A to bychom měli to hlavní asi, co potřebuju. Teď ještě přemýšlím, co. No, ještě potřebuji získat teda materiál medu s vodou smíchaný, což udělám tady takovou fintičkou, že se tady postavím zase takovýto účko. A teď vlastně, když vezmu ten kýbl s tou vodou a budu to lit na tu přední část, a přesně nad ňou, tak vlastně mi samozřejmě ta voda nateče teda na obě strany, jak na ten med, tak dozadu. A já si to vzadu takhle vezmu a mám pořádky bez vodou a zase znova. A zase mám vodu. A nemusím nikam chodit pro vodu daleko samozřejmě. A takhle si to budu pomalu lit. A, co mi tam nedělá, budu to asi odkopat. No, nějak mi to neteče dál. Dobrý, tak asi si ho odkopu a tady vidíte, na tom povrchu mě vzniká ten můj, no to dělám blbě, tam mě vzniká ten můj materiál, co potřebuju, jako, tak si ho budu odkopat. A to je vlastně poslední část, co já vlastně potřebuji, takže takhle si ho můžete udělat, kolik potřebujete. Samozřejmě byste si mohli třeba i takhle ten med jako odnosit domů, jako jo. Tak pojď, ještě aspoň pár, no teď to docela pěkně teče na to. Že bych to samozřejmě mohl dělat i dolů směrem, jako. Tak, odkopem a bude stačit. Tak, zkontrolujeme, jestli mám všechno. Mám teda první žihadlo, tady mám teda ten med, honey block, jako normálně klasický. To vidíme pryč. Tady mám ty klasický bloky z těch stěn, co jsem odkopal, když jsem semka lezl. A jo, a lahvičku s medem, jo. Tak to jsou 4 věci, co vlastně potřebujete, jo. A přemýšlím, mělo by to být všechno, to by mělo být vše. Tak a já jsem si vylezl na povrch, aby bylo na všechno dobře vidět, než po tou zemí. A teď vlastně z těch našich věcí, co jsme si teda nazbírali z těch 4, tak vlastně takhle můžeme udělat past, když mě tady pořád něco otravuje, takhle past, nebo spíš nalákání na tu včelu a můžeme si ji zabít znova. Já si to takhle teda vyrobím. Ještě vidíte honey block, žihadlo. To jsou ty klasické bloky těch stěn, jako, a lahvička medu, jo, co jsme si tam nazbírali. Takže tyhle 4 věci vezmu. A teď to vlastně můžu někde položit kamkoliv, mohl bych to položit samozřejmě i pod tou zemí. Musíte být teda jenom v džungli, jo, nejde to udělat mimo džungli, musíte vždycky v džungli. Jo. A už je tady. Tak pojď, tak čím tě zase zabiju, asi tou brokovnicí, ta je taková tak přiměřeně pomalá. A tady si aspoň můžete vychutnat její pohyby a říct si jako prostě jako ano, takhle se budu hýbat já, když budete mít třeba tu slabší postavu. Je zleva doprava, prostě pak vylítne nahoru, pouští ty včely. Jsou to travní teda tady ty slizouní vedle. Tak pojď paní včelka, jsou zdravý, co z tebe vypadne tentokrát, doufám, že něco jiného než posledně. Já jsem tam taky měl, to vlastně jsem neukázal, měl jsem tam i granáty jako včelí. A ty už jsem měl z té předchozí, jako co jsem někdy zabil v minulosti. Tak, co teď? Jo, to jsou ty granáty, tady mám tu bouchačku, ale to jsem měl už. Takže další materiály, asi to vypadá dole, že napadaly. Jo, nějaký kalhoty teda včelí.
Bivax, to je zase nějaký ten materiál. No, kromě toho meče tam vidím teda, že tady jako druhej, že už mám teda dva. Tak asi teda nic moc jako úžasného teda úplně nemám. Ale ty granáty vám chci ukázat teda, ty jsou docela dobrý. A nevím, jestli to tam dolítne na ty dole ty slizouny, ale asi jo, dolítne jo. Vlastně hodíte jo, a ty včely vlastně zaútočí. A já tady ty slizouny trošku potrápím včelama. Není to nějaký jako šíleně, jak vidíte, jako silný, ale je to takový vtipný, jo. Je to fakt dobrý. A tím asi dnešní video končí. Já doufám, že hlavně moji nejskalnější fanoušci Terrárie, kteří se mnou právě začínali na těch prvních dílech a vím, že tady jsou právě jako ten Frizy a podobně. Takže jste rádi, že jsem se k tomu aspoň vrátil. Já se budu snažit, jako, aby to zase nebylo jako jeden díl zase za dva roky a budu se snažit nějak jako pokračovat. Ale těch her je spousta a chtěl bych vám toho spoustu ukázat, spoustu jako skvělých her, spoustu vtipných her, jako i třeba jako malých a vtipných, jako mám toho plno, mám i plno kooperativních her rozehraných, který hraju prostě s kamarádama a jako myslím, že je to hodně co ukazovat, jako, ale samozřejmě Terrárie, prostě Terrárie, jako beru to jako srdcovku, ze kterou jsem začínal. Takže doufám, že se vám teda tenhle díl líbil po delší době a někdy příště. Dar.